Vítám vás u posledních zpráv televize Odra v roce 2014. V první reportáži se podíváme na témata diskutovaná radou města. Ta má za sebou v novém složení 4 setkání a my vám přiblížíme několik projednaných bodů. Noví členové rady města Studénky projednali kromě základních témat a rozdělení působnosti také několik důležitých bodů. Jedním z nich je rekonstrukce mateřské školy na ulici Poštovní, kde díky teplému počasí probíhají práce i v těchto dnech. Pravidelně se zúčastňujeme i kontrolních dnů na dostavbě nebo na rekonstrukci mateřské školy Poštovní, tak aby opravdu byly dodrženy termíny a investice byla dokončena v souladu s uzavřenou smlouvou. Velkým tématem rady bylo také předání kanalizačního systému v Butovic od dodavatele a spolupráce s čistírnami odpadních vod u vlakového nádraží. Výsledkem těchto jednání by měla být jednotná cena za stočné vody. A celý proces vyvrcholil 11.12. na čtvrtém zasedání rady, kdy jsme v podstatě schválili postupy, smlouvy, za kterých ještě v roce 2015 budeme s touto organizací spolupracovat. Za jakých podmínek přebereme kanalizaci v Butovicích podtlakovou i gravitační a jakým způsobem budeme řešit vzájemnou spolupráci fungování čistíren odpadních vod v areálu nádraží. A dohodli jsme se, že ten problém musíme během příštího roku vyřešit tak, nejenom, že budeme v tom mít jasno, ale bude taky jasno, že bude jednostočné. Na všech společných sezeních se radní zabývali také rozpočtem města pro rok 2015. Ten nebyl doposud schválen a město tak bude na začátku roku postupovat podle náhradního řešení. Takovým tématem, který šel přes všechny rady, je návrh rozpočtu na roku 2015. My jsme dneska ve stavu, když jsme ho projednali asi čtyřikrát. Takové finální jednání rady ještě bude na začátku měsíce ledna, pak bude 27. ledna, tuším, jednání oficiální, kde bychom šli už pak s návrhem rozpočtu na seminář se zastupiteli a na zastupitelstvo v únoru. Mimo jiné město schválilo vyhlášku o poplatku za svoz domovního odpadu a o úpravě zeleně ve městě. Ta by měla proběhnout na jaře příštího roku. Otevřeno bylo také ožehavé téma ohledně likvidace společnosti SAS Studénka. Vůči ní má město stále finanční pohledávky, které se snaží získat zpět. Celá záležitost ještě ale není zdaleka u konce. Televize Odra. Jiný úhel pohledu. Město Studénka se již pátým rokem zúčastnilo dobročinné kampaně Pomozte naplnit misky v útulcích, kterou pořádá nadace na ochranu zvířat a společnost Mars Check. Cílem projektu je zlepšit situaci psů a koček v útulcích na území České republiky a podpořit veřejnou osvětu problematiky zvířat v těchto zařízeních. Naše město nebo náš útulek už podruhé uspěl v této kampani, v této soutěži. A město obdrželo 360 kg kvalitního krmiva suchého. Toto je zásadní věc, protože nám to vlastně umožní střízlivě odhadnuto krmit naše psy v podstatě po dobu asi 3 měsíců. Samozřejmě bude záležet na naplněnosti útulku. Jen pro zajímavost, v útulcích v naší republice žije okolo 7 000 koček a psů. Od roku 2009, kdy projekt Pomozte naplnit misky v útulcích funguje, nadace přerozdělila více než 200 tun krmiva. Teoreticky tak nadace na ochranu zvířat a společnost Mars Check naplnila téměř 200 000 psích misek. Každoroční vánoční sešlost v pekle a neb přehlídka nových svetrů a ponožek proběhne 24. prosince od 21 hodin a 30 minut tradičně v klubu Peklo a 26. prosince od 21 hodin to můžete rozjet s DJem Paulem Daktrem ve sportovním centru Zimák na tradiční diskotéce. Sport a kultura Studénka upozorňuje, že se můžete přihlásit do kurzu vypsaných na rok 2015. Přehled najdete na webových stránkách sak-studenka.cz. Pro vás, kteří byste si rádi před Silvestrem udělali procházku, je připraven tradiční předsilvestrovský pochod po Odřím. Sraz je 30. prosince v 8 hodin na hřišti SK Studénka. Občerstvení na trase bude zajištěno. Do Studénky přijede v úterý 20. ledna legendární partička. Šestice známých improvizátorů Michal Suchánek, Igor Chmela, Ondřej Sokol, Richard Genzer, Marian Čurko a Dano Dangl vystoupí v Dělnickém domě od 20 hodin. Vstupenky jsou k dostání v síti Ticketstream a v cestovní kanceláři Čedok Nový Jičín.
Od roku 2005 funguje ve Studénce rodinné centrum. Nově od 1. ledna 2015 přejde pod hlavičku Sport a kultura Studénka příspěvková organizace. Centrum tak bude moci využívat více možností při pořádání akcí a zlepšování aktivit. K dnešnímu dni má 96 členů a scházejí se několikrát týdně. V dopoledních hodinách mi chodí maminky s dětmi cvičit. Já vedu psychomotorický kurz, kde se učíme od 6 měsíců správné manipulaci s dítětem. Pak je tam od roku vlastně už začínáme hrát, máme výtvarnou činnost při té hodině a v pozdějším věku už vlastně příprava na školku, kdy vlastně děti se mnou pracují už skoro samostatně. Pak v odpoledních hodinách vlastně máme pohybové hry, to je na škole TGM Masaryka, pak máme angličtinu pro začátečníky, která je velmi oblíbená, a výtvarný kroužek. Rodinné centrum bude i nadále fungovat v prostorách základní školy Sjednocení a pokud se chcete přihlásit, i vy stále máte možnost. Kapacita centra je 100 dětí ve věku od 6 měsíců a pořád jsou volná místa. 10. prosince vystoupil v Dělnickém domě za doprovodu své kapely náš nejznámější jazzman Laďa Kerndl. V jeho vánočním koncertu zazněly nejen tradiční české koledy, ale také světové evergreeny. Laďa Kerndl, jazzový a swingový zpěvák, kterému se díky jeho zastřenému hlasu říká český Frank Sinatra. Svou hudební kariéru začal v 17 letech v Brně, kde hrál v několika orchestrech. Pak se téměř 25 let jako zpěvák a muzikant plavil na amerických výletních lodích. Před více jak 10 lety onemocněl a doktoři už mu nedávali velké naděje. Dnes přesto znovu zpívá svůj milovaný jazz, vydává desky a jezdí koncertovat za svými diváky. Můžu říct, že jsem od roku 95 vydal prakticky každý rok jednu desku. Tato je s velkou kapelou, 17členným orchestrem, big bandem Felixe Slováčka. Jmenuje se Dead Face, neboli Tento obličej. Jsme tam vyfoceni na titulce. No a obsahuje hodně známé věci, jako je Sassy Born, They Can't Take It Away From Me. Tu naspíval kdysi náš skvělý zpěvák Karel Hála, Nemohu odtrhnout od tebe své oči. No a je tam samozřejmě titulní píseň Dead Face, jsou to swingové věci i balady. Je to pěkná deska pro posluchače, kteří mají rádi tuto muziku. Láďa Kerndl příští rok oslaví 70. K životnímu jubileu připravuje koncertní turné po domácích i zahraničních scénách. Přál si v životě natočit aspoň jednu desku, dnes jich má více než 10. Zaspíval si s velkými orchestry a dokonce vyprodal Lucernu. Vždycky toužil potom, aby lidi měli rádi muziku, kterou dělá. A to naštěstí pořád trvá. O pár dnů později koncertoval v Dělnickém domě Studénecký tamburešský orchestr Brač. V programu zazněly nejen tradiční vánoční koledy, ale také melodie z českých pohádek a filmů. Na další kulturní pořady, které pro vás připravuje Sport a kultura Studénka, se můžete těšit v roce 2015. A na závěr ještě krátce ze sportu. Hokejisté Studénky po malé pauze opět odehráli zápas na domácím ledě. V neděli 14. prosince hostili duel s Bohumínem. Zápas o předposlední příčku se pro naše hokejisty nevyvíjel dobře, ale po vyrovnaných 2/3 výrazně zlepšili svou hru a nasázeli hostům několik branek. Studénka Bohumín 8-1. Poslední domácí zápas v tomto roce odehraje Studénka proti Rožnovu ve Zlatou neděli, tedy 21. prosince od 17 hodin. Další dvě utkání odehrálo o víkendu i Ačko stolních tenistů. V sobotu nejprve těsně vyhrálo v Nové Bělé 10-8 a v neděli pak naši hráči vyjeli do Ostravy. Tam ale na dobrý výkon nedokázali navázat a po porážce 5-10 si připsali teprve třetí prohru v sezóně. Aktuálně se drží na 4. místě v tabulce divize mužů. Poslední prosincové zprávy jsou za námi. Na řadě je host ve studiu s Davidem Šotkovským. Sundám si čepu, ona mi nejde. Je hezká? Je moc hezká, potřebuji její patnáti. Já si vyberu ještě jinou, je tady toho hodně.
Přijďte studovat na Kopřivnickou průmyslovku nebo odborné učiliště. Jak už jsem řekl, dnes ve studiu vítám Davida Šotkovského, který během léta podnikl se svým kamarádem Miroslavem Večeřou cestu přes Moravu od severu až na jih. Vítám tě u nás. Zdravím tě. Může nám na začátek připomenout účel a trasu celé cesty? Účel cesty byl v prvé řadě seznámit veřejnost s problematikou kmenových buněk, k čemu kmenové buňky jsou a taky jaké mají budoucí využití určitě, ke kterému vlastně věda a výzkum směřují. A také vybrat peníze na aplikaci kmenových buněk pro pana Lubomíra Kopala z Bruntálu. Jaká byla trasa té cesty? Trasa cesty vlastně spojovala nejsevernější a nejjižnější obec Moravy, Bílou vodu a Lanžhot. A šli jsme přes větší města, například Lipovou Lázně, Šumperk, Olomouc, Kroměříž, Otrokovice a pořád na jich dolů. Jak dlouho vám celá cesta vlastně trvala? Cesta trvala 19 dní s tím, že jeden den uprostřed trasy v Olomouci byl v uvozovkách odpočinkový, kdy jsme vlastně nikam nešli, ale i tak jsme měli rozhovory v Českém rozhlase ve studiu, nějaké vlastně hraní s kamarádem, zpěvákem Voxelem, který teď vyhrál vlastně na Veslavíku hvězdu internetu. A byli jsme taky pozváni vlastně na večeři a taky jsme měli určitou besedu s veřejností, takže ono to úplně tak volný den nebyl. Co bylo jakoby nejtěžší během té cesty? Jaký byl ten nejtěžší úsek pro vás a nejobtížnější? Nejtěžší úsek, rozdělil bych to na psychicky a fyzicky nejobtížnější určitě. Psychicky nejobtížnější byl, bych řekl, 100% ten poslední den, protože jsme měli nějaké problémy s autem a ten poslední den jsme ušli jenom symbolicky poslední 3 kilometry, neměli jsme auto, neměli jsme náladu a bylo to takové komplikované, ale fyzicky byl určitě nejnáročnější den třetí, den druhý, vlastně, kdy jsme šli přes Jeseníky, kdy jsme se dostávali z té jesenické oblasti vlastně na to Šumpersko. No. Jak teda probíhala ta cesta, kdo s vámi jel, jak to vůbec probíhalo, bylo za vámi nějaké auto, teda si říkal? Ano, měli jsme s sebou doprovodné auto plus další dva lidi, Martina s Adel, oni se střídali, jeden byl vždycky v autě, někam popojel, počkal na nás a druhý šel vždycky s námi. Přičemž pomáhal, co bylo potřeba, vlastně nesl stejně nám když tak nějaké věci, protože já s tím batohem s kamarád nejsem při takových dlouhých vzdálenostech, Mirkovi by to taky dělalo problém, hlavně při tom stoupání nebo právě naopak klesání a tak. Kolik průměrně za den kilometrů jste ušli, máš to spočítáno nějak? Určitě mám, to by byl průser, kdybych neměl, šli jsme 15 kilometrů průměrně, ale bylo to v rozmezí asi 13 až 17 v závislosti na složitosti toho terénu a taky nějakém postupu, vlastně, jestli to byl první nebo poslední den. No. Jak dlouho denně jste šli a jak dlouho jste odpočívali například? To je docela těžká otázka, na to už se tak jako přesně teďkom nepamatuju, ale čisté chůze tady tohle dělá asi řekněme 4 hodiny s tím kontaktováním těch lidí a plus třeba necelé ty 4 hodiny, třeba 3 hodiny jsme měli takové jako dohromady ty pauzy a snažili jsme se vycházet mezi tou 9. a 10. dopoledne, abychom měli teda co největší už potom klid k tomu večeru a mohli se zase soustředit na ten druhý den. Byli vůbec lidé po cestě ochotní přispět na ten váš účel? Určitě byli ochotní, jinak by se to asi nepovedlo, ale máme i nějaké negativní toto zkušenosti. Ale většina z nich byla určitě ochotná, stávalo se nám vesměs každý den, že nám někdo zastavil třeba přímo autem u silnice, zeptal se, jako jste to vy, ti jste pilí muži. A tohle se stalo vesměs každý den, že lidé nás poznali a přispěli sami od sebe. Například, když řeknu, co se stalo v Uničově, seděli jsme jenom tak asi 20 minut na náměstí, prostě jsme jenom obědvali a nikoho jsme ani nekontaktovali a během asi 20 minut nám nanosili lidé vlastně 1600 peněz, takže což je docela slušné, když ani nikomu nic neříkáš nebo tak. Jak už jsi řekl, setkali jste se taky s těmi negativními reakcemi. Můžeš mi je trošku přiblížit, jaké ty reakce byly? No, když řeknu, že ve Starém Městě, vlastně Uherského Hradiště, jsme šli na oběd do restaurace, takové vůzovka restaurace, taková pátá cenová až. A paní vlastně se nás zeptala, co to mám na tom stole. Měl jsem tam tu kasičku, měl jsem tam turistické známky a oplatky, které jsme vlastně prodávali. A tak jsem to teda nechtěl vysvětlovat, vzal jsem automaticky letáček, jako jsem to dělal prostě vždycky. A paní řekla, že nemá na to čas, přičemž tam měla asi 3 lidi a potom to nazvala jako slovem na P, tak to úplně tady nebudu říkat, ale asi po nějakých 14 dnech cestování, nebo kdy tohle bylo,
nebylo to úplně jako, že bych té paní poděkoval a řekl pěkný den, jako bylo to takové, celkem to ubralo energii, ale potom to pan zase dohnal, že nás slyšel, že si na tohle stěžujeme hned v rádiu, takže pan přijel s autem a řekl, že to je hruza, že je vlastně z Uherského Hradiště a že se diví, že museli být všichni slušní lidé v práci a takhle, no. Nechme negativní reakce, řekni nám, kolik se vlastně vybralo během té cesty, kolik jste dohromady vybrali peněz? Vybrali jsme 85 tisíc, přičemž před koncem trasy, 3 dny před koncem, se nám ozval pán anonymní dárce, že by chtěl doplatit tu cílovou částku do těch 150 tisíc, takže těch 150, které jsme si dali za cíl, jsme vybrali. Kdy proběhlo to předání a jak vlastně proběhlo to předání těch peněz? Předání peněz proběhlo formou šeku, který jsme tak nějak vyrobili, a proběhlo v Olomouci asi na začátku listopadu a hned jsme vlastně posílali ty peníze na účet a potom už byly vlastně připraveny pro pana Kopala právě na tu aplikaci. Vy jste nedávno vydali taky kalendář. Kdo s tímto nápadem přišel a kde je vlastně k dostání? Tak s tím nápadem přišla kamarádka Monča Martoníková z Pustějova a my jsme se k tomu tak nějak jako přidali, že teda jí s tím rádi pomůžem. Kalendář je hotový, teď se dělá dotisk a je dostání buď na našich internetových stránkách, stačí vlastně ozvat na Facebook, na Stepilé muže, nebo na mail, anebo kdo komukoliv z nás osobně ozvat se, napsat, říct. Z čeho je vlastně složený ten kalendář? Kalendář je složený z 12 lidí nebo skupin lidí, kteří mají svým způsobem silný a motivující příběh pro, řekněme, nějakou hodnotu života a ti lidé vlastně si museli něčím projít, aby teďkom byli někde, kde je to v uvozovkách lepší, řekněme. Takže takových 12 příběhů jsme dali dohromady a udělali jsme z toho kalendář, a který teďkom vlastně prodáváme, a ten výtěžek, což by se zase taky zeptal, tak výtěžek půjde na Tomáška Berku z Ostravy, což je vlastně 8letý klučina, který potřebuje klimterapii, což je zase speciální terapie na pohybové ústrojí, která zlepšuje nejenom tu fyzickou stránku, ale taky psychickou, vlastně mentální vývoj a takhle. Já jsem si na vašich facebookových stránkách všiml, že už plánujete další cestu na příští rok. Jaké jsou teda ty plány? Ano, plánujeme další cestu, ještě jsme nějak nezveřejnili trasu a teď je to ve fázi, kdy se kontaktují první lidi, první nějaké místa a začíná to mít takový ten první hrubý tvar a já teda doufám, že v tom červenci a srpnu, že to zase bude velké a zase nám podaří vybrat dost peněz na něco, co má smysl a někomu pomoct. Můžeš aspoň nastínit, kde byste rádi šli? No určitě můžu nastínit to, že na začátku srpna vsadíme na to, že budeme procházet i tady Studénkou a budeme hodně sázet na to, že tady ten úsek bude v co největším počtu lidí a že nás ti lidi podpoří jako přímo takhle, protože jak jsme šli z Olomouce, dorazilo asi 12 lidí, šlo nás celkem velká skupinka ten první den, tak jenom doufám, že v té Studence to bude ještě třeba několikanásobně větší. Cesta bude delší nebo kratší? Cesta bude o kousek kratší, bude to 16-denní trasa a prozradit asi můžu, že bychom chtěli, aby končila v Ostravě. Já ti děkuju za rozhovor, ať se vám na vašich cestách daří. Děkuju moc krát. Měj se hezky taky. Ahoj. No a vám diváci přeji příjemné prožití konce roku 2014. Na viděnou.